den! Vítáme vás u prvního vlogu! Jedna. Ano, a vítám vás tady Nikola Lagerová! Pip. Hej ty pip! A vítáme vás tady v našem světoznámém městečku jménem Pip! Počet obyvatel vám nemůžu říct, protože je zapsat do knihy Pip! A za váma jdou Pip! Hej Pip! Jo Pip! Vítají vás tady Pip! Ano, takže teďka končíme s Pip. A teďka vážně. Pip! Otočte se, osmačky. Píp. Hej Pip! Vy jste ale Pip. Teď no. Jdou píp. Vejde je hlavní Pip jménem Pip. To jsou Pip a Tam Pip. jsou píp. Jsou Pip, on se na nás podíval. Já natáčím hlavně třeba. Hej, ona neumí natáčet. Děláme reklamu pro Pip. A teď vážně! A zdravím vás. Reklama! Dělej! Reklama. Reklama na výrazné čepice! Reklama na Takže ticho. drty! Reklama na ticho! Výhodné. Reklama na ticho! Tam pustíme jak do písničku. Pustíme tam do písničku. Pardon, já to jak si... Nech to. Ne, teď to mám já. Pájo, držu mu píp. Hej, holky. Reklama na... Tetra, první. A ty to zase. Dobrý den, vítáme vás u vlogu číslo 2. Máme tady. U vlogu číslo 2. Ano. Takže děláte to, kdyby tady výpody sedí. A potom se a zahraju si Xbox. Káte se Adrička. Počkejte na refrém, ano. Čaje, nemůže jako. Hej. Udělej reklamu, vole. Na bikiny. Reklama na bikiny. Takže tenhle oděv je světoznámý pod jménem Pip. Medvídek je Smyčkou Blickou. To je britská, ne? To je americká. Britská. To je britská. Píp. Ano, nenatáčí jenom náš Pip. Nech jo, protože s tím poťákem. Takže tímto končí náš druhý nejhezčí vlog. Jste vidět mé oko? Ukaž jim tu kosu, co máš v nose. Jste vidět mou kosu v nose. Takže dobrý den, tohle je vlog číslo 3. Jo, vlog. Číslo 3. Teďka je tady velmi rušno. Tady k tancu trapné tango, ale nevíte to. Ano, nevíte to. A Dětadek má sexy účku, to je nádherná ukázka. Nikola si tady hraje s méma světoznámýma vlasama a dělá mi beztaktový. A dělá ksichty. Zdravím! Takže tohle bude náš vlog, Niky. Pokračujeme.
Ano, takže co se tady děje? Nohy. Holky mi sebrali mé hezké boty. Píp. A dali mi je, jednu mi dali na hompačku a jednu mi dali na skuzavku. Víte, jak to je? Já mám teďka ponožky, jako kdyby se mi na ně jako kdyby se mi na ně přisali hleď. Píp. Ahoj. Nenám to. Zdravím. Takže, co bych ještě řekla? Píp. A co? Ty vole, nenatáčej. Ale jako jaký učení? Takže tímto se s vámi loučíme u našeho vlogu. Tři. Dělej, Včera čím to bude dělat větší a ty to máš